Čau lidi, dnes si natočíme nějak tady tuto hru, nevím teď, jak se jmenuje. Tak a jdeme hrát. Musíme mu utíkat, ale moc se mi to seká. No tak nic, no jdeme hrát. Ale musím utíkat před ním. Před tím poldou. Já jsem maloval na vlak. To je takový, že lítáme. A teď jsme spadli. To je taková krabička, z něco dostanete. A já nevím, jestli jsem mu teď vzal, protože se mi to baglo. Nebo sklo. No, mně si to seklo. No, tak jsem mu vzal. A podíváme se, jestli jsem vzal tu krabičku. Jo, vzal. Skýboard. 10 skateboardů. Ty jo, to jsem ještě neměl. Dám si jinou postavu. Nemám všechny. Já mám jenom ještě tady tohoto. Tohoto si dám. Ten se mi docela líbí. Tak. Co moc seká, to se nedá. Seká se mi toho. Pořád se mi to seká, to se už nedá, no nic. Tak. Už se mi to seká. Já to nikdy neudělám, protože se mi to seká. No tak budeme hrát. Už natačíme minutu, já už nevím, no to nevadí. Ale seká se mi to. Musíte si tady tuto hru stáhnout, je fakt dobrá. Au. Neměl jsem mluvit. Tak. Jo, Je nejlepší ze všech hra, ale seká se to. Takže asi není. Ale, protože když natáčím jenom, tak se mi to seká, ale když normálně hraju, tak ne. Jo. Tam mám si dát skateboard. Nespadl jsem. Protože mi se to seká pořád. Nechápu, proč seká se jim to jako nic. Jako hrom. Sakra. Nesekejte. To chci dát. Skateboard to bude lepší. A už jsem to přestal sekat, nebo pořád? Jo, pořád. Vyseké pořádně. Tak já si myslím, že to už bude konec tohoto videa. Dejte mi like nebo odběr.